Dneska si zajdeme na sushi. OK, jsme pravděpodobně někde v Japonsku v nějaký zapadlý uličce. Já jsem v Japonsku IRL byl a přesně tady ty krámky tam jsou, ale nejsou takhle prázdný. Doufám, že takhle prázdný není počet lajků tady toho videa, protože jestli jo, tak budu brečet. Dej mi like, děkuji. Hele, já mám nějaký chopstick, jo? Hůlky, dámy a pánové. Nemůže se stát, abyste v Japonsku jedli cokoliv ničím jiným než hůlkama. I hamburger v McDonaldu, prostě musíte žrát hůlkama, jinak jste pro Japonce úplnej zvrhlík a barbar. Ne, samozřejmě to přeháním. Hele, jdeme tady k týpkovi, který nás usadí, koničivá, namasté. Jo, hele, mám použít nějaký kámo. Doslova, způsob, kterým si tady budeme objednávat jídlo, bude stejný, jako když jsem byl opravdu v Japonsku v sushi restauraci. Je, hele, ona tady má ježka. Možná, když si přineseš vlastní zvíře, tak ti ho tady udělaj na sushi. Dej mi kousnout. Výborně, hele, já si asi půjdu sednout, teda sám. Místo tady snad někde máme, hele, tady máme místo. Já si dřepnu na svůj p***l tady hezky. Ne, počkej, víte, co je největší chyba, když sedíte na running sushi a sedíte ve směru toho pásu, který je vedle vás, kámo, protože nevidíte, co k vám jede. Musíte otáčet hlavu, jo, takhle a ukroutíte si hrozně. Proto je top si sednout naopak přesně sem a hezky to sledovat. Jenom takový life hack pro vás. Dobrý, no, ale já nemám ponětí. Jo, počkej, já si to můžu normálně sebrat, nebo já si nemůžu nic brát, no to je skvělý. Jo, můžu, výborně, super, já jsem si vzal něco, co bych si nevzal, kámo, nikdy. Tohle je co? Tohle to je s krevetou, tomu se říká, dámy a pánové, eby, nigiri eby, dej sem, já si to vezmu. Tady si to položím si tady i tohle, kámo, to je geniální. Hele, já si vezmu úplně všechno, tady to je asi s tuňákem nebo se pstruhem, fuj, to nechci. Já chci tohle, to je možná s nějakým vepřovým masem, netuším. Aha, to je premium menu, já to nemám love, já jsem VIP zákazník, dejte mi to. Tady máme nějakou smaženou věc, já si vezmu, výborně, nevím, co to je, nějaký závitky možná, tak dáme to sem. No a jdeme se najíst, dámy a pánové, vyzkoušíme tohle a já vůbec nevím, jako co máme dělat. Počkej, ty si to jako nenamočíš do sojovky, ty zvrhlíku jeden. Dobrý, no hele, možná může, aha, nemůžeme do sojovky, kámo, on to fakt jenom žere. Jako to prostě se jdeme v Robloxu jenom nažrat. Co to je, kámo, to je hrozně random. OK, hele, já si dám ještě tohle, dám vám recenze, jak mi to chutná. Super, velice dobrý. Nekecám, když říkám, že hodinu před tady tím videem jsem opravdu měl sushi a nejvíc mi chutnalo to s tou krevetou, kámo, ale vůbec bych to nejedl samotný, kámo. Sojovka je základ. Je tam sůl, potřebuješ hodně soli, kvůli minerálům, mineralizace svalů, aspoň teda myslím, nevím, nejsem zase tak chytrý. Hele, tady máme něco smaženého, já si to chci vzít, hej! Dobrý, stihl jsem si to vzít, jsem vždycky já na running sushi, kámo, vždycky strčím ruku do celého toho pásu. Je, hele, oni mi odnesli ty talířky, kámo, na running sushi, když mi odnesou. Hej, co mi tady skáčeš požrát, lidi? Vždycky na running sushi mi seberou ty talířky, mám tam úplnej kopec, kámo. Vidíš tohle, tak čtyřikrát větší, takovou věž tady vždycky postavím, IRL. Ona mi to přijde sebrat, jako uklidit, a já se vždycky cítím jako hrozný nenažranec, kámo, že tam toho mám úplně ranec, jako kdybych je měl zrujnovat. Protože na running sushi neplatíte za to, co sníte, ale za to, že si tam jdete jenom sednout. Je to takový all you can eat, takže můžeš žrát prostě, dokud tam seš. V Japonsku tohle nemají teda, nebo minimálně já jsem tam nebyl, tam si musíte vyloženě objednat z takového tabletu. Což mi ta obsluha říkala, že bych to takhle měl dělat, ale já tady prostě jenom jim. Jo, počkej, tady když kliknu, tak si něco objednám. Click to order. OK, já klikám a nic to nedělá. No hele, mám tady poslední kousek, slečna tady. Excuse me, odnesu vám to, dobře. Tak, poslední kousek jsme snědli, máme tady už jenom talířek a... Ahoj, slečno, ty jsi od krve. Hele, pozdravíme slečnu. Hi, zajímá mě, jestli mi odpoví. Je, hele, někdo si vedle mě sednul zase. Hej, tady není nikde jinde místo, běžte pryč. Já jsem autista teda, asociál. Autista možná taky. Zase nám to odnesli, ona mi ani neodpoví, kámo, co to je, vole. Zase tak je to chlap, převlíklej za ženskou. No hele, my si každopádně tady můžeme vážně objednat z toho tabletu. A já se podívám, jak moc je to opravdu přesný. Dobrý, tohle vůbec nevím, co je. A pochybuju, že to v Japonsku někde mají. Možná jo, hele, já nevím. Já mám pocit, že tohle opravdu mívají někde. Hele, já si objednám tohle modrý. Hej, to je úplně stejný rozhraní jako reálně v Japonsku. Úplně stejný, kámo. Na těch tabletech. No dobře, tohle už tolik ne. Ale ty si to objednáš, tady vpravo ti to vyskočí. A hlavně to sushi, kámo, je tam úplně levný. Sushi, který tady koupíš třeba za 1500, tam koupíš za 200 korun. Za 200 korun se tři lidi nažerou kvalitního sushi. A sushi v Japonsku je, kámo, o 40 levelů vejš než tady v Česku. OK, nemají tady moje oblíbený, což je unagi. Zkuste si tipnout do komentářů, co to je unagi. Dobrý, hele, já si objednám jenom to s tím lososem. Počkej, to nebudu objednávat zbytečně, ne? Hele, tady máme i nějaký kawaii menu. Je, mlíko a japonský puding. A to si jako děcko pamatuju reklamu, kámo, na tady ten puding. Aha, za robuxy. No, v Japonsku za robuxy platit nemusíte, díky bohu. Každopádně objednal jsem a teďko jenom čekám, až mi to donese servírka. Nebo servír, číšník. Hej, tady je mýval. Here you go. No, počkej, kde to je? Jo, já to mám už. Sleduj, bumbání. Jak se to jmenuje? Ramune blueberry, kámo. Vůbec nevím, co to je. Každopádně můžu to tady položit. Já to dám tady slečně, kámo. Tady to dám, tady mám
máš, slečno? Zajímá mě, jestli to může vypít. Chlastej. To je jedno, ale já si to vezmu. Proč to vypadá, jako kdybych... Kámo, co to je? To jsou shieldy, kámo, z Fortniteu. Jsou míníčka, kámo, dobrý, vypí to, brácho, budeš mít auru kolem sebe. Jo, a já to takhle upijem, kámo, já mám úplně chuť na něco hrozně toxického. Něco s umělejma sladidlama, sleduj to, jak to úplně září. Dobrý, ale já to dochlastám, výborně. Ano, dobrý den, slečno odešla. No, já bych se s dovolením podíval do zákoutí této sushi restaurace a já si můžu ještě sednout takhle, kde budu sedět sám. V životě jsem nebyl na running sushi na tomhle místě, i když jsem byl sám, vždycky si sednu do toho boxu. Samozřejmě vždycky tam bylo místo, takže jsem nezabral 4 místa někomu jinému, který tam potom čekal, nebojte. A hele, já si tady vezmu s lososem, to jsem ještě neměl. Tak, já si to tady položím s dovolením. Toto se, dámy a pánové, jmenuje nigiri sake. Nigiri je jakože ta cihlička a sake jakože losos. Výborně, kámo, mý postavě to velice chutná. Hrozně je, kámo, štve, že to nenamáčí do té sojovky. A on to asi nemáčí do té sojovky, jenom je to tak jako blbě ukázaný. Hele, to je jedno, já vstanu a mě zajímá, kde budu platit. To je první věc. Druhá věc, proč mám nahoře napsaný 60, jakože 60 sushi? Nechápu. Hej, já za to sushi potom něco můžu dělat, že ano? Hele, co je tohle? Já tady něco můžu hrát, kámo, tady ty automaty jsou všude v Japonsku, úplně všude. Mají tam třeba 4-patrový paneláky. No co 4, třeba kámo 7-patrový baráky. A mají tam takovýhle automaty. A není to tak, že by tam byly malí děti, kámo, tam jsou dospělí lidi. Tam nikdo jiný není, kámo. Děti tam jsou úplně minimálně. Třeba 5% lidí, co tam je, tak jsou třeba děti pod 15. Jinak, kámo, normálně dospělí lidi kolem 20, 30, klidně 40. A prostě tam, kámo, gamesej. Jako, kámo, Japonsko je podle mě nejlepší destinace, kde jsem kdy byl. Konkrétně Tokio teda. Byl jsem i v Kyotu, ale to mě zas tak neuchvátilo. Hele, tady si pravděpodobně můžeme sednout, což takhle to funguje i na tom reálném sushi v Japonsku. Nebo jinak, tam to funguje tak, že normálně sedíš u stolu, kde máš takhle ten pás, který ti veze tu sushi. Jenže to není running sushi, že ti tam prostě něco jede a ty si to vezmeš, ale ty si to přesně takhle na nějakým tabletu naklikáš, ono ti to přijede jako running sushi, ale přijede ti jenom to, co si objednáš. A já bych si mohl objednat tohle, což je vlastně sushi s tatarákem, myslím, minimálně tohle. Tady je tatarák z lososa, tady z tuňáka, tady nevím, co je tohle. Tohle jsou jikry, hele, dáme si to s jikrama, to jsem nikdy moc nemusel. Tohle je ale docela fajn. A co vám doporučuji každému zkusit, tak je sushi s vepřovým masem. Samozřejmě, jestli jste vegetariáni, tak se vám omlouvám. Bohužel, budete muset strádat, ale to nevadí. Hele, máme tady dezerty, toho jsem si ani nevšiml. OK, tady ty dezerty nebyly v Japonsku, nebo si je minimálně nepamatuju. Jo, kámo, tady ty kuličky, jestli se nepletu, tak v tom jsou chobotnice, kámo, a to jsem měl. A popravdě, je to hodně smažený, jako hodně věcí v Japonsku. A moc mi to nešmakovalo, já jsem spíš na to fresh sushi. Každopádně, já jsem objednal, vytáhnu hůlky. Kámo, to je skvělý, čum ten výhled. Kdyby tokijský ulice byly takhle prázdný. Ne, on začíná být den, kámo, Tokio je tak hezký, když je tma, protože všude neony, a znáš to. A hele, on už mi to přines, kámo, nice, ale tak položíme si to hezky sem, líbí se mi, jak jsem to asi strčil do inventáře, nebo nevím, proč mi to automaticky nepoložil na stůl. Tak, parádička, dámy a pánové, a abych to měl zhodnotit, tohle bych zhodnotil tak 5 z 10. Jo, je to takový průměr, znova si to asi dát nechci, doporučil bych to někomu, kdo dojede do Tokia, asi jo, ale ruku do ohně za to nedám. Proto to s ním jako první téma je taktika, kámo, vždycky. Když je na stole něco, co nechci nikoho urazit a prostě to chci sníst, nebo na talíři něco, co nemusím úplně dvakrát, tak to s ním jako první. Abych si potom mohl vychutnat ty dobroty. A já jsem tady omylem položil to sushi do sojovky. Kámo, jsem asi hodně divnej, když cítím tu chuť toho sushi, kámo, doslova. Dobrý, hele, vpravo nahoře mám 105 sushi. Já za každý jedno sushi dostanu 5 bodů. Sice vůbec nevím proč, k čemu mi to je. Každopádně, dámy a pánové, ukážeme si japonské záchody. Počkej, kde jsou holky? Tam jsou asi holky, tady jsou kluci, protože je tady fucking ryba. A proč je tady jenom jeden hajzl? Kámo, v Tokiu se mi stalo, že záchod byl normálně v zemi. Naštěstí jsem nepotřeboval na velkou, takže jsem tam nemusel dřepět, jak oh, kámo, já to tady sežeru. Můžu to sežrat? Já to tady, kámo, někomu sežeru, mě zajímá, jestli se někdo vrátí. Jestli někdo, kámo, přijde a bude čumět, jako že jsem to někomu sežral. A hele, začíná nám znova noc. No, tady žeru sushi, děkuji. Tak, můžu si zahrát? Můžu! Let's go, hele, můžeme chytit? Jo, jasně, ta holka, co měla ježka, tak ho chytila tady. To je úplně jasný, kámo, dobrý, hele, jak se chytí tady toho ježíka? Pane ježíku? Dobrý, doufám, že to chytnu. Bude to fungovat jako v Japonsku a nechytnu vůbec nic. Je mimochodem, v Japonsku ty věci fakt vyhráváte. Já jsem vyhrál Mária a dal jsem to takovému malému japonskému klučinovi. A výborně, co to máme? Plíšák, kámo, uvařte mi ho, prosím. Já si s ním můžu mazlit. To je krásný, dámy a pánové. Dělej. Prosím, vypadne mi to. Yes, vypadlo mi to, kámo, let's go. Sleduj to, máme, fuj, ty běž pryč. Máme opici. O můj bože, počkej, ono to dělá zvuky, poslouchej.
Je, hele, tady stojí frontu normálně na sushi. Hele, jenom podle toho, jak tam to sushi funguje, podle těch automatů a podle tady toho krámu, který vypadá doslova jako opravdový krám, který je v Tokiu nebo celkově v Japonsku na každém rohu, tak to pravděpodobně dělá nějaký Japonec tuhle hru. Nebo někdo, kdo to má hodně rád a tady tančí nějaká burka makarenu. Co to je? A čumek tady běží, ne? Ty vole, ty týpci jsou hodně našláplí. Znova musím pochválit Japonsko a vlíst jim co nejvíc do kdele to jde, ale to, jak jsou zodpovědní v práci, kámo, a zapálený, tam se v životě nestane, že na vás nějaký číšník nebo někdo v krámě za pokladnou bude nepříjemný. Tam to pro ně je, jako kdyby vám rovnou flusli do držky, jo. Tam jsou fakt brutálně slušný. V hotelu mi normálně přistál dopis, že venku někdo zabouchl dveře moc hlasitě a že se mi omlouvá, jestli mě probudil, kámo. Přitom jsem neslyšel vůbec nic. Dejte odběr, podívejte se na další videa a čus.